bábají, vole, co jde na kostru, z toho se hůlí jako krále, skoří ten kapel. Ale všechno přes tuhle kostru je, tam se hůlí, vole, když skoří ten kapel. Ne, dobrý, to stačí, škubni no. Když projdou všechny kola, vole, to je prdele. Noooo!
Ty krás. Ne? Tak do petla ještě nějakou volu to bolej. Hele, to vám musím říznout. No určitě, vole, to je, jsme tě svobodili, vole. Dobře, to je to ještě. Ty se rozjedeš, jak to dáš. Demoliční derby. Máš mu uhnout. Dobrý.